Ahoj lidi, dneska je to trošičku změna a přináším vám základní tutoriál na novou karetní hru od Riot Games, Legends of Runeterra. Podíváme se na nějaký základní mechaniky, podíváme se prostě jak ta hra funguje. Může to být dobrý pro ty, kdo tu hru ještě nehráli, anebo pro ty, kdo prostě s tím mají nějaký problém a něco jim není jasný. Budu se zaměřovat primárně opravdu na to nejzákladnější. A pravděpodobně si nestihneme probrat úplně všechny mechaniky, ale pokud by něco chybělo a zdálo by se vám něco, že něčemu nerozumíte, klidně se ozvěte, případně se podívejte na náš nový webový portál a snad se tam dočtete všechno, co by vám mohlo scházet. Takže my si tady zahrajeme pro naši ukázku. Vezmeme si nějaký balíček. Balíček, který jsem se teda pokusil aspoň od oka složit tak, aby v něm bylo co nejvíc druhů mechanik, ale samozřejmě je potřeba si jednak všechno správně líznout. A ono nemůže v jednom balíčku toho být příliš mnoho. Navíc těch karet moc nemám. Takže tady hned vidíme úvodní obrazovku. Jak je asi jasný, tak si tady můžete vybrat ze 4 karet, kterou si nech... No, já rád točím videa na jeden zátah. Já moc rád točím videa na jeden zátah. Dáme si ranket, aby nám to nelívnuli. Na ranku teď stejně nezáleží. My tady máme něco jako bronz 1, takže se rázem podíváme do akce. Jinak, ačkoliv se vám ta hra může ze začátku zdát hodně složitá, prostě je to něco novýho. Sám jsem tomu ze začátku taky vůbec nerozuměl a ještě pořád ve spoustě věcech dost plavu. Takže ještě jednou, máme tady úvod, můžete si vyměnit, kterou kartu z těchto 4 chcete, jednoduše tlačítkem replace, případně to vrátit. Necháme si tady nějaký věci, aby jsme se rovnou mohli seznámit s různýma mechanikama. A vyměníme teda jenom tuhle, nebudeme tady brát úplně zřetel na to, jak máme správně takzvaně muligenovat, abychom si ty karty vybrali správně pro začátek hry, to už je něco jiného. Nicméně vidíme, že si budeme moct zahrát kartu už v prvním kole. Tak potom, co si teda správně vyměníte karty, se dostáváme do hry, kde má jeden hráč na začátku útočný token, tady vpravo vidíme mečík, ten označuje, kdo v daném kole útočí. V daném kole měl útočit původně hráč, ale jelikož nevynesl žádnou kartu, vypadá to, že se nechystá útočit, prostě pásnul. My kartu zahrát můžem. Odečte se nám jedna mana. Každé kolo jedna mana přibude. Zahráli jsme tady osamělého poro. A jelikož nemáme co dál hrát a nemáme útočný token, to znamená, že my nemůžeme útočit v tomhle kole, tak nezbývá nic jiného než pásnout. Ale máme čas, tak si k tomu ještě vysvětlíme nějaký další věci. Jak jsem teda už říkal, útočné kolo se mění. Jsou tam výjimečné případy, kdy můžou v jednom kole útočit oba, ale tím se teďko nebudeme zatěžovat. A teď se teda ve druhém kole stav změnil a útočný token máme pro změnu my. Teď důležitá věc. My určujeme to, jak se tohle kolo bude hrát. To znamená, my teď můžeme buď to zahrát kartu, jakoukoliv za dvě many, nebo prostě co si dovolíme zahrát. A tím dáme oponentovi možnost, aby taky zahrál nějakou kartu. Pokud ale uděláme to, že se hned vydáme sporem do útoku, vytvoříme takzvanou bojovou fázi a dáme atak, tak soupeř už nemůže vykládat žádnou jednotku z ruky. V tuhle chvíli soupeř nemůže vykládat jednotku z ruky a nemůže hrát slow spell. Jak vidíme tadyhle Avalanche, zrovna dobrý příklad slow spellu. Ten může být použitý jenom mimo bojovou fázi, tedy když na bojišti není žádná jednotka. Stále nicméně zůstává možnost zahrát si jakýkoliv karty chcete. To znamená, že my si můžeme zahrát například tuhle tu karty za dvě many. Prostě o tu příležitost zahrát si to, co chcete za manu, kterou máte, vás nikdo nepřipraví. Akorát, že podle toho, jak se hráč s útočícím tokenem zachová, vy si tu kartu zahrajete buď až po bojové fázi, anebo dostanete už před bojovou fází příležitost. Při bojové fázi pak místo jednotek teda můžete používat spely,
Můžete používat burst spely, které fungují okamžitě, nedá se na ně odpovídat, to znamená, že když vy ten spell použijete, tak se prostě aplikuje a soupeř s tím nic nenadělá. Nebo fast spely. A tady vidíme krásný příklad jednoho fast spellu, protože tenhle ten spell, jak název a jeho popis říká, všechny ostatní spely zastaví. To znamená, když soupeř zakouzlí a my hodíme tohle, tak jeho kouzlo půjde do kytek. Takže útočící token má znova soupeř, mi zahrál kartu a my dostáváme teda možnost taky si zahrát kartu. Můžeme si zahrát tadyhle třeba dalšího poro, anebo tohle. Každá karta většinou mívá nějaký efekt. Tohle to je zrovna, že když zakouzlíme, tak to garantuje vrchní kartě, nebo respektive vrchní jednotce v našem balíčku +1/+1. To znamená, teda respektive ano, když vykouzlíme ten spell, to znamená, že pokud zakouzlíme, tak nejvrchnější minion dostane boost. Dále si můžeme zahrát ještě pora. Uvidíme, že osamělý poro se rozveselí, to vidíme rádi, to je jasný. Tahle jednotka, jejíž eluzivku a speciální efekt si za chvilku popíšeme, má ještě ten efekt, že když si vyvoláme jinou jednotku, dostane +1 do útoku v tomhle kole, ale na to pozor, spousta karet má disround napsáno a v tom znamená, že jenom v daném kole, to znamená, že na začátku dalšího kola její útok spadne zpátky na původních 2. Přichází nám první šampion a šampioni jsou velice důležitou součástí téhle hry. Ačkoliv jsou i balíčky a některé aktuálně docela úspěšné, ve kterých těch šampionů je méně, tak okolo šampionů se to velmi často právě točí. Co teda uděláme my, aby jsme si třeba ukázali zase něco? My máme útočící token, takže znova určujeme tempo my. A soupeř je zatím nějaký divný. Nemáme co hrát za miniona, máme co hrát za miniona, ale není takový důležitý. My si třeba ukážeme tadyhle to a zakouzlíme něco. Provedeme teda útok a ukážeme si, jak funguje Challenger. Tadyhle použijeme Burst Spell a zakouzlíme +3 útok sem. A Challenger je mechanika, která si může vybrat svého soupeře. Takže jak vidíte, my si prostě tu 0-3 sem pošlem a zabijeme ho. Vidíme, že soupeř reaguje právě spelem. Může to být burst nebo fast, je to fast. A je to drain 3 from a unit, což je zároveň i healování našeho nexusu. Náš nexus jsou naše životy, o které nesmíme přijít. To znamená, on dá 3 damage našemu porovi a zároveň se vyhýluje jeho nexus. Ještě jsem nezmínil jednu teda ze základních věcí, úplně nejzákladnějších je, že při každé útočící fázi druhý hráč může blokovat. To znamená, že jsme tady právě viděli, že 0-3 se postavila proti 4-1 a jako by ho blokovala. Takže zpátky ještě k tomu Challengeru. Ten se vztahuje úplně na všechno. I když má soupeř, že nemůže blokovat, tak pokud si ho vyberete, může blokovat, pokud budete vychtít a budete mít Challenger. Pokud bude mít Elusive, což je tohle, Elusive je mechanika, při které může blokovat Elusive jednotku pouze jiná Elusive jednotka. To znamená, že Elusive jednotku může zničit buď Elusive jednotka, nebo nějaký spell, anebo právě Challenger, který si ho vezme jako svého protivníka. Teďkon je soupeřovo útočící kolo, zatím vyvolal miniona, což znamená, že i my máme možnost vyvolat nějakého miniona. Těch možností je víc. Můžeme zahrát třeba tadyhle jelena. Nebo co to teda je, ten zvuk byl zajímavý. Zase vidíme, že se nám boostla duo. Zase s nějakou opicí na zádech. Soupeřův šampion, Thresh, rovněž Challenger, takže on si teď může zvolit soupeře, jakého chce, doslova jakého chce. Cokoliv z naší lavičky si bude chtít vzít, proti tomu bude bojovat. Tohle je na druhou stranu pro změnu Last Breath efekt, velice nebezpečný. On nemůže blokovat, protože by si ho snadno zabil a bylo by to až moc silný.
jelikož on se víceméně chce zabít. On je za dvě many jedna jednička, což jsou, dalo by se říct, hodně slabý staty. Na druhou stranu, pokud ten minion dokáže zemřít, vyvolá Escaped Abomination, což je zase 4-4 a to je pro změnu hodně silný. Abychom teda něco odehráli a aby jsme si ukázali zase nějakou další mechaniku, tak si zahrajeme Frostbite, Flash Freeze Burst. Můžeme ho zase zahrát kdykoliv, je to burst, soupeř na to nemá šanci reagovat. Frostbite znamená, že soupeřovo, respektive dané jednotky, útok dáme na nulu. V tuhle chvíli teda Thrashův útok bude nula. A pokud na to soupeř už nějak nestihne zareagovat, například tímto spelem, což vidíme, že ne, protože má nula many, tak to takhle už skončí. Thrash dostane 3 damage od naší iluzivky. A jedeme dál. Útočící token pro změnu zase u nás. Vidíme, že nám přišel ten samý spell, který jsme právě kastili. Nemáme toho moc co zahrát a v tomhle kole si teda povíme něco k maně. Vpravo vidíme, že nám, jak jsme na začátku říkali, přibývá každé kolo jedna mana. Tohle je takzvaná mana na spely, prostě kam se nám převádí nevyužitá mana z daného kola. To znamená, že ať už může to být samozřejmě maximálně 3, jak už to tady je vidět. Něco uděláme tady, zaútočíme, no. Třeba zaútočíme. Ještě dostaneme příležitost zahrát burst spell, což jde. To znamená, že pokud on bude třeba blokovat Thrashem, no. Tadyhle se vrátíme k mechanice lifesteal. Tento minion má lifesteal, což znamená, že za damage, který udělá, bude healovat náš Nexus. Mnohdy je to velice silná mechanika. Dále, šampioni mají takzvaný level up a každý má na to něco úplně jiného. Vidíme, že Thrash se upgradeuje, pokud uvidí 6 a více jednotek zemřít. Máme tady i průběžný stav. Po upgradeování většinou šampion získá nějaké staty do plusu, z něj se stane 4-7 a dostane efekt, že poprvé, když zaútočí, vyvolá attacking champion from your deck or hand. Takže vyvolá útočícího šampiona z deku nebo z ruky. Tak, my bychom měli něco odehrát. Nevím co. Ano, na poslední chvíli, pardon. Ukázka spelu Denny, hodně známýho a silného spelu. Ten prostě zastaví jakýkoliv spel. Mimochodem, pokud je víc spelů na hřišti, vždycky se aplikuje ten, co byl jako poslední zahraný, a ten jde tak co nejvíc doleva. Takže kdyby ještě soupeř zahrál nějaký další spell, zase by šel víc doleva a mohl by třeba jeho Denny zastavit můj Denny, který zastavil jeho spell, co měl. Jo, rozumíme si. Já začínám vidět, že soupeř začíná mít hodně minionů na nízkých životech, že se brzo bude vyplácet zahrát Avalanche. Navíc máme 6 many, takže v 8 manu můžeme počítat už s naším šampionem. Zase vidíme, že tenhle šampion má úkol a tenhle má zajímavý úkol, má zemřít. Je to 8-4, což je relativně slabý, ale má Overwhelm a po upgradeu to bude 9-9 a to už je zase hodně silný. A k tomu Overwhelmu si hodně povíme za chviličku. Já něco odehraju. Odehraju tak, že pásnu a počkám, co udělá soupeř. Takže, tenhle ten efekt, ať už se to správně vyslovuje jakkoliv, dává damage, který přesahuje soupeřova hápka do jeho nexusu. Takže jednoduše řečeno, vezmete číslo vašeho útoku, pokud máte tento efekt, číslo životů soupeřovy jednotky, do které bude daný minion útočit, a rozdíl půjde do soupeřova nexusu. Takže když my třeba 8-4 tadyhle zaútočíme do 0-2, tak když odečtem ta dvě hápka, tak zbyde 6 útoků a těch 6 půjde právě do Nexusu. Takže je to jedna z nejnebezpečnějších věcí tady vůbec. A vidíme další efekt a hned si ho zase zahrajeme. Chystá se soupeřův útok, takže zahrát miniona na stůl, aby jsme měli čím se bránit, je logická volba.
Tenhle minion má takzvaný strike, který se, to znamená, že je to efekt, který se projeví po tom, co ten minion udeří. Může udeřit i při útoku, i při obraně. Z jiných okolností by tam bylo napsáno třeba atak. Sníží cenu nejdražší jednotky v ruce o 1. To znamená, že až udeří tenhle minion, tak tenhle ten minion se sníží na 7. A jelikož se stejně potřebujeme bránit, tak si to zároveň ukážeme. Fearsome, mimochodem tahle jednotka, tenhle ten smilík zamračený, znamená, že ho můžou bránit pouze minioni s útokem alespoň 3. To znamená, my využijeme tohle z toho, že je tady vylepšený. Možná tomu dáme i ten. Ten nedáme. No, jo, jasně. Právě. Právě, že tenhle ten má ten Fearsome taky. To znamená, já jsem ho nemohl blokovat ani jelenem, ani jedna jedničkou. Tady zároveň vidíme, že se upgradeuje ten Thresh, který vidí umírat ty jednotky. Thresh je upgradeovaný, to je trošku špatná zpráva. Ale pořád tam máme tu lavinu. Vidíme, že soupeř má 2 many, i kdyby měl Denny, ten spell, o kterém jsme se tady bavili, tak tu lavinu nezastaví, takže ačkoliv do té hry ještě úplně nevidím, a tohle je tutoriál zejména opravdu zaměřený na začátečníky, tak tohle by neměl nijak prolomit, a v tuhle chvíli by mu měl umřít naprosto celý board. Jelikož v tom spellu bylo zmíněno all units, nejenom enemy, tak samozřejmě chcípli i ti naši. O, za 2 many vymyslel ještě 3 dvojku, to je trochu škoda, ale to se nedalo asi moc tady úplně číst. Zase vidíme, že máme 4 many, to znamená, že 3 z nich se nám převedou do mana spelu a v příštím kole máme prakticky 8 základních plus 3. Jelikož při kouzlení spelu se nejprve odečítá mana právě z mana spelu, dalo by se říct, že bychom mohli příštím kole odehrát kouzla až za 11 many. To není náš případ, ale je tady tahle možnost. My normálně pásnem a na začátku příští kola si zahrajeme tadyhle Tryndamere a ukážeme si v praxi, jak funguje jeho efekt Overwhelm. A je tady ještě jedna věc a to je Zeďák Z. Hráči, co hrají League of Legends nebo Teamfight Tactics, ho budou znát. Já ho znám z Teamfight Tactics trošičku, ale ne moc. Ale jako první půjdeme teda tadyhle do útoku. Vidíme, že soupeř odpovídá nějakým spelem. A ne, rozmyslel si to, tak si ani není, asi není úplně jistý. Mezitím si můžeme zase něco říct, ale teda teď nevím co. Tohle je teda ten daný minion. Byl zlevněný o 1. Právě tím strikem, jak jsme si to ukazovali. A ještě... Jasně, zapomněl jsem na věc. Šampioni. Může se stát, že máte v balíčku víc stejných šampionů. Můžete mít od každé kopie až 3 stejný v jednom balíku. A hned přeskočím a řeknu, že tohle to fialový, ty hodiny, znamená Ephemeral. A to znamená, že ta jednotka na konci kola umře. To znamená, on ho teďkon vyvolal nějakým kouzlem pravděpodobně. Pick an ally. Aha, takže touhle jsou 6-6 to vytvořil. Prostě pokud tohle udělám, tak on ho bude bránit. Ale já popravdě, mě to docela vyhovuje. Si myslím. Nebo, to je teď celkem jedno, jo jasně. Ono jde totiž o tohle. Tenhle champion mívá často úkol zemřít. On to teda nakonec defuje trošku jinak. My si zase vykouzlíme ten náš Frostbite. Už není stejně na co čekat. Získáme tím vlastně nějakou kartu navíc, dalo by se říct. Snížíme mu útak na 0. Zabijeme ho zadarmo. Přesahující damage, to jsou 2, dostane soupeřovo Nexus a my máme pořád tohohle nebezpečného miniona. Zpět k těm šampionům. Pokud budete mít duplikát daného šampiona a ten duplikát vám přijde do ruky a vy už budete mít na stole jednoho šampiona, tak až na úplný výjimky, speciální situace, vy nemůžete mít vyloženého ani na lavičce, ani na bojišti jednoho šampiona víckrát. To znamená, pokud vám přijde kopie Zeda, Z se změní do tohohle spelu, Z Shadow Swift,
A po zahrání tohoto spelu se vám zamíchá další zet do ruky. V případě, že váš zet na bojišti zemře, se spel změní zpátky na zeda a vy ho můžete hrát znova. Takže pokud máte dva zedy, máte dva zedy, dokud ten jeden když umře, tak ho můžete hrát toho druhého. A nebo můžete využít právě ten spell s tím, že ten další zet teda bude někde zamíchaný v balíčku. Co to tady vidíme? Vidíme, že bychom mohli zahrát osamělého poro. Tenhle asi osamělý nějakou dobu zůstane. Nechci ten tutoriál dělat příliš dlouhý, chci jenom pokud možno srozumitelně vysvětlit to úplně nejzákladnější. A to zejména prostě jak se útočí, jak se brání, tyhle ty věci okolo šampionu a tak dále. Jo, já jsem zapomněl, že on vyvolává, on nikdy nebude sám. To je jedno. Můžeme se podívat, co dělá soupeřův efekt, Last Breath, to znamená, že až minion umře, vytvoří v ruce jiný Last Breath, follower. Normální minioni se tady jmenují followeri. Followeri a šampioni se to, jsou tady jednotky. Já si můžu vyhodit třeba Zeda s tím, že s ním budu útočit na začátku příštího kola. Ono hodně záleží, co teď. Teď mi dochází, že vidím toho challengera, takže Zed je mrtvý. To je jedno. Tady nějaká lampička, to vůbec nevím, co se děje. Kalista, takhle je to. Pěkně, pěkně. Tak jo, no. Ukážeme si, jak se levluje Tryndamere. To znamená, já ho dám sem. Dávám ho sem na smrt. Teď si to chcem vyloženě ukázat. A bude level up. Level up bude zdá se i pro Kalistu teda, nevím. Možná. Asi ne. A vidíme Tryndamere. 9-9. A zůstává vyložená na naší lavičce, takže třeba v tomhle je ohromná síla tohohle šampiona. Má Fearsome, to znamená, že ho může blokovat jenom jednotka s 3 a víc sílou, což znamená, že ho prostě může defovat jenom silná jednotka. Takže žádný, že narazí do 1-1 a navíc má ten Overwhelm, to znamená, že ten damage proti té 1-1 by stejně přesahoval. Když se vlastně teď podíváme na bojiště, tak vidíme, že při útoku 9-9 on může defovat se 4 hápkama zatím nejvíc, což je 5 jistých poškození do soupeřova Nexusu. A právě proto, abychom nedali soupeři příliš mnoho šancí, wow, příliš mnoho šancí reagovat, tak rovnou jdeme do útoku. No to je jedno, nebudeme nad tím teď příliš dumat, prostě to tam pošlem. Takže tadyhle z tohohle zatím kouká mrtvej Thresh a 5 do Nexusu. Z tohohle kouká zase mrtvej Poro a z tohohle kouká mrtvej Poro. Vidíme teda, že se všichni potradujou. My tu hru hrajeme samozřejmě špatně, my si snažíme ukazovat nějaký věci, hážem to tam halabala. Přesto vidíme, že jsme docela na dosah vítězství, záleží do jaký míry bude mít soupeř ještě odpověď na našeho šampiona. Zabít všechny nepřátele, co mají sílu 0. A pak frostbitenout všechny nepřátele. Tento spell je vynikající, pokud se z nějakého důvodu třeba, nebo nebudu mluvit o tom spellu, jenom řeknu příklad. Hodíte frostbite, který už jsme dneska někdy hodili. Teď přemýšlím, jo, teď bude teprve kolo, dobrý. Pokud budeme mít příležitost, hodíme ho v příštím kole z toho důvodu, aby on nezabil nás. Protože ačkoliv jsme na tom docela dobře, tak on nemá hápka, ale má útok na těch minionech. Teď momentálně vidíme třeba 13. Kdybych něco z toho defoval, tak je to pořád 9 a to je docela dost. Prostě když to půjde, zahrajeme ten Winter's Breath. Zimní dech. Ale možná budeme potrestáni ještě nějakým spelem dřív, ne? Tak uvidíme. On prozatím ještě nemá hotovo. Tento spell vytváří kopie, to je útočný silný spell, aha, dobře, ale teď to je teda dobrý. My, pokud nehodí ten spell, který jsme si ukazovali na začátku hry, ten Denny, který ruší ostatní spely, nebo na to nezareaguje nějakou možností, kterou třeba já ještě neznám, tak všechny jeho jednotky budou mít útok 0, protože Den frostbite all enemies. Což znamená, že nám v tomhle kole nebude moc ublížit.
bude moct zahrát samozřejmě nějakou novou kartu, ještě pořád je čas. On je ten, kdo má útočící token, on je ten, kdo určuje v tomhle kole tempo. Ještě zmíním, že spely mají svou vlastní sekvenci, to znamená, on teď nemohl hrát miniona, on teď mohl hrát spell. Teď může hrát miniona. Jo, ono chviličku to člověku trvá, než si zvykne na to, v jakém tempu, v jakém pořadí, kdo kdy může hrát, je to zmatený, ale brzy do toho proniknete, není třeba se toho obávat. Teď zase my odklikneme kolo a útočící token je na naší straně. My teď máme vlastně dvě možnosti. Rovnou to rushnout, poslat tam miniona s tím, že vidíme, že pokud se nestane něco nečekaného, jeho nejsilnější hápkový minion má 3, my máme útok 9 a overwhelm, to znamená, že mu dáme za 6 a měli bychom vyhrát. Zároveň si ukážeme tohle z toho očíčko, abyste to nemuseli třeba sami počítat. Pošlete to do útoku a podíváte se a vidíte, že jsem počítal nějak blb. Jo, ne, samozřejmě. Ono to nezohledňuje ještě ten def, já už počítám s tím, že on se mě samozřejmě pokusí defnout nejsilnějším minionem, který ho má. Tak či tak, bychom vyhráli. Ještě je tady avšem možnost udělat si kopie. Kopie, které budou mít efermal, to znamená, že na konci kola umřou, ale pokud chcete takhle soupeře dodělat, tak je to docela dobrá volba. Jelikož on může najít odpověď na jednoho miniona, tak to uděláme. Myslím si, že to je lepší. Další věc, která mě rychle napadá, máte až 6 slotů volných na lavičce, 6 volných na hřišti a 10 v ruce. Pokud budete mít na ruce 10 karet a přijde vám nějaká, tak se spálí. Je tady proto nějaký termín, ale teď si ho nepamatuju. Vidíme, že na náš spell soupeř reaguje spellem a je to zabij svýho hráče, aby si líznul 2. To nám zatím nic v něčem nebrání. A vidíme, že máme 3. Ty kopie se tvoří přesně. Ten spell se byl tady. Tady vidíte ještě. Si můžete prohlídnout vždycky, co dělá. Vidíme, že to je exact copies. To znamená, že když na ně nejdřív naházíte nějaký boosty a pak ho dáte kopírovat, takže se to skopíruje i s těma efektama. Tady třeba vidíme, že zahrál 8-6. On by předtím neměl příležitost tu 8-6 teda zahrát. Cut the enemy nexus held in half, jasně. Sníží soupeřův nexus na polovinu. To nám zatím nevadí. V tomhle kole on neútočí, nezabije nás. Útočit budeme my a zabijeme my jeho. Protože už má jenom 3 many a tady opravdu nevím, co by se muselo stát. To znamená, teď když se na to podíváme, tak dáváme 27 damage, i kdyby defnul, tak tady dáváme 3 damage, jenom tímhle s tím do 8-6. Tady dáváme zase dalších 5, to už máme 8 a tady dáváme 6, takže to máme 14. Takže jestli bude bojovat až do konce a pokusí se to podefovat, skončí tady na nějakých minus 14. Těch mechanik je tam víc, ale to by bylo opravdu nadlouho, takže já vás odkážu, že pokud se vám tohle líbilo a rádi byste ty úplně nejzákladnější věci, mechaniky chtěli vysvětlit a přečíst si o tom, tak máme nový web playfairplay.cz, dole pod streamem na to bude odkaz a můžete si tam přečíst základní tutoriál na tuhle hru. Jsou tam vypsány všechny mechaniky, téměř všechny snad. Jestli jsem někde něco nepřehlídl nějakou, o který nevím. A můžete se teda podívat, co která dělá. A kdyby to pořád nebylo jasný, můžete zajít na stream, všechno rád vysvětlím. A kdyby to pořád nebylo jasný, tak prostě napište, něco vymyslíme. Jak říkám, nebojte se toho, ta hra vypadá složitě, není to tak. Je to prostě jenom nový. Brzo do toho všichni pronikneme. No, tak. Tak. Super. Tak by to mělo být minus 15, tak od voka, protože to udělal ještě o jedno slabší, mohl hodit 4-4, takže když se na to podíváme, tak zase vidíme, že neumím počítat, ale to nevadí. Já jsem to teda počítal asi i s tou 4, takže to mělo být minus 16, to je fuk. Takže tak vidíme overwhelm fakci. Tady můžete ještě tak ukončit rychleji. Krásnou animaci na závěr a dokonce se nám v tomto tutoriálu povedlo zvítězit, tak je to ještě hezký. Oh.
Jak říkám, na ranku přinejmenším teď vůbec nezáleží. Dostáváme expy, samozřejmě dostáváte hodně expů. Za první výhry denně dostáváte expy, za určitý počet proher až 10, myslím, že dostáváte expy. U výher je to až do 30, pak je to taky už bez expů. Jsou tady expedice, s expedicí se dá získat spousta karet. Hodně běžný dotaz, jak moc je nutný do téhle hry spát peníze, abyste za něco stáli. Pokud tu hru budete hrát, tak si aktivitou ty karty získáte. Pokud budete hodně aktivní, tak nebudete mít sebe menší problém ty karty mít, jenom ze začátku můžete být trošku omezený. Já jsem taky omezený. Já tady hraju 3 basic balíčky. Tohle je jediný deck, co jsem si od někoho zkusil importnout a nemám na něj karty. Tohle jsem si složil a hraju to pro zábavu a pro tutoriálový účely jsem si složil teda balíčky s různýma mechanikama. Na ten druhý se teď už vykašleme. Dlouhý už tak, je to až. Takže já vám děkuju za sledování, doufám, že to někomu trochu pomohlo a kdyby cokoliv, tak se ozvěte. Mějte se hezky a zase u nějakého videa příště. Čau.